jak jsme chudí. Jsme strašně chudí. Já jsem tvoje žena, chtěla bych se mít jako moje kolegyně v práci. Co mám dělat? Nemám brachy. A ty taky. Protože jsi moje žena. To jsem si vybrala. Opravdu hovado. Jezdím autobusem. Jsem na tom špatně s časem. Takže si asi musíme vzít. Myslím, že ne, Karle. Bude mi přece jenom 50. Jestli to bude na 20 let, Bůh ví, jestli to někdy splatím. Je 64, Karle, mě to je za. Haló? Haló? Jábert, prosím. Cože, voláte kvůli? Voláte kvůli tomu? Cože? Voláte kvůli tomu úvěru? Voláte kvůli tomu úvěru? Volají kvůli tomu úvěru? Volají kvůli tomu úvěru? Já se posedu, volají kvůli úvěru? Volají kvůli úvěru? Volají kvůli úvěru? A chci včera tu úvěru? Samozřejmě, ať jdou dál. Dobrý den, manžele Neckářovi. Dobrý den. Vítejte, manžele Neckářovi. Jmenuji se Karel Peprný. Jsem bankovní úředník. Neprdím, nesprdím, nefetuji. Naprosto solidní, krásné úměry. Poskytuji, Karla jsem vybral. Já jsem byl vybrán, protože nesprdím, nefetuji. Krásné, šťastné úvěry, poskytuji. Posaďte se, Neckáři. O co by vám tedy šlo? My bychom si chtěli koupit nový byt. Ani mi snad neříkejte, co si chcete koupit. Řekněte, kolik byste potřebovali. Já ale já tě poslouchám. Já to tuším. za který si můžu koupit. Jen to řekni. Secesní vilu s bazénem. Já to věděl. Připravný auto a jinou ženu. Očí krásnější. A proto potřebuji miliony. Vážená paní Neckářová, tohle jsou vaše pravděpodobně poslední chvíle s manželem, protože pokud mu to potvrdíme, tak zmizí vám i nám s tím úvěrem. Já o tom vím. Jak to, že to víš? Koupím si lopatu. Ty si koupíš lopatu. A taky krumpář. Vyhlubím díru a tam ho hodím. Hodím se v Neckáře. Tak to teďka ne! Ahoj. Ahoj, Karle, kdo je to? Dobrý den. Ahoj. Dovolil bych ti představil manžele Neckářovi. Dobrý večer.
Jsou to perspektivní, několikanásobní vrazy. Nemýlím se, vy jste tady kvůli tomu úvěru. Jste tady kvůli úvěru. Já se posedu. Úvěr tady, úvěr tady, úvěr tady.